Ahoj, děti. Na straně nadepsané 6, plný trojuhelník, pokračujeme ve druhém cvičení, které otevírám a vy uh -huh, čtete zadání. Tak samostatně, prosím. Přečetli jste. Počítej nebo počítej a vybírej. Počítat budete příklady. Tady v těch růžových oválech jsou. Tady čtyři na sčítání, tady čtyři na očítání a vybírat budete správný výsledek. Tak, jedna a čtyři. No, to se rovná jedna, pět nebo čtyři. No, pět, jasný. Tak, a teďka se podívám tady na jeden příklad na odčítání. Šest bez dvou, čtyři, pět nebo šest. Ano. 4. Kdybyste se chtěli přesvědčit o správnosti svého rozhodnutí, svého výpočtu, tak příklad 1 a 4 rovná se, můžete zkontrolovat na dopočítadle 1, jedničkový pásek přidáte. Čtyřkový pásek 1 a 4 a Matýsek vám ukáže, kolik to je. 5. No a ještě se podíváme na to odčítání a to jsme tam měli příklad 6 bez 2. Tak a tak to máme pryč, protože když odčítáme, tak začínáme odzadu, 6, ubereme 2 a to, co nám tady zůstává, je výsledek 6 bez 2, rovná se 4. Tak, to je jenom taková inspirace. Vrátíme se do sešitu. No a vy to vyberte správně. Takže přerušte video, za chvíli si poravnáme řešení. Tak jenom v rychlosti 2 a 0. 2, výborně. Místo a můžu říkat i plus 4 plus 2. 6. 3 plus 3, 6, tady pokračujeme. 6 bez 3, 3 a bez můžu nahradit minus, 5 minus 4, 1, 4 minus 2 rovná se 2. Tak, ještě řešení, svítíme zeleně. Svítíme. Výborně, tak jsme si zase procvičili sčítání a odčítání v oboru do šesti.